A na závěr štědrovečerního vysílání českého televizního programu vás, vážení diváci, chceme pozvat do brněnské katedrály svatého Petra a Pavla na půlnoční mši, kterou celebruje brněnský biskup Monsignor Vojtěch Cikrle. A protože nejkrásnější den v roce končí, mohu vám už teď popřát krásný hod boží vánoční. Okna malých venkovských kostelíčků i katedrál září do dnešní noci milým světlem a slavnostní vyzvánění svolává všechny lidi dobré vůle pod jejich střechu k oslavě události, kterou evangelista Lukáš popisuje takto. Maria, když se naplnily její dny, porodila svého jednorozeného syna, zavinula jej do plének a položila do jeslí, protože se pro ně nenašlo místo pod střechou. Se téměř před 2000 lety narodilo, bylo na první pohled stejné jako miliony jiných dětí. Přišlo na svět ve chlévě, na tom nejméně důstojném místě a vědělo o tom, kromě nebe, jen několik pastýřů. Dnes se od této události počítá letopočet v celém civilizovaném světě. Křesťané věří, že to sám Bůh v tomto dítěti vstoupil do lidských dějin. Jejich víra v každé době po svém vyjadřuje radost z narození tohoto zvláštního dítěte. Hudba, zpěv, sváteční obřady chtějí přinést i do vašeho domova a vašeho srdce radost z pramene, z něhož mají původ, z věčné krásy živého Boha, kterou je schopen zachytit každý, kdo je otevřený pro pravdu a lásku a všechny ty hodnoty, ke kterým se naše společnost znovu vrací.